přijde. Teplotu měříme. Poměrem, snažte se zapamatovat co nejvíc, protože tam bude i pár dalších informací, které pak budeme potřebovat. Co? Některé teploměry mají v sobě kapaliny. Ano. Která se voda dostavuje. Ano. Rtuť a lí. Vzpomínáte, jak jsme mluvili o rtuťových a lihových teploměrech? Dalším druhém teploměru jsou digitální teploměry. Tady máme rtuťový lékařský teploměr. To je ten klasický, který se používá pro dospělého člověka. To je bez problémů, u dětí je trošku komplikace, protože tam je potřeba u dítěte rychle to změřit. Vysvětlujte půlročnímu dítěti, že má mít teploměr 4 až 5 minut a udržet ho v klidu, ano? No, jsou digitální, lékařský teploměry, ty jsou lepší, ty jsou rychlejší, ale už jsou potom takový, oni to mají dělaný zábavně, ty stolky, jo, namíříte, stisknete a je. Tak, no, nám to pořád probíhá červeně takhle, no. No, tady máme teplotní stupnici, můžeš Petře kousek natočit teď, nebo točíš? Já točím celou dobu. Celou dobu. Dalším značným bodem je stocismu, pár vody, voda se mění v páru a tady máte obligátní hrnec s přesně tak. Pozor při 100 stupních, ale tam jsme si říkali, že to musí být při normálním tlaku. Čili každý teploměr má určitý rozsah, takzvané rozmezí, od, do a pouze ty teploty tím můžete měřit. Tady je docela důležitá informace, jak měřit venkovní teplotu. Kdyby se někdo chtěl